v rozhlase hlásili, že všichni signatáři dvou tisíc slov by se neměli zdržovat na známých adresách doma nebo někde a že jsme v nebezpečí. Horská služba přijela do Sokolovny a odvezli mě do lesu na Vřesovou studánku, tak jsem byla bez tělocvičny, bez svých kolegyň, protože to když jsme si museli stmelovat, poznávat a tak dále, bez nářadí. 14 dní, tak jsem si tam z těch větví stromů udělala, ne, že by bradla to rozhodně ne, ale aspoň jsem se přitahovala, dělala jsem tam v skyby. No, potom po těch kládách, které tam byly tak pohozený, tak jsem si tam cvičila se stavu rozeběh na přesko. To šlo na těch stezkách lesních fantasticky. No a abych teda si zachovala ještě ruce, mozoli, to je důležitý, takže jsem tam lopatou přihazovala uhlí. No a ta kučínská panečku tam měla nářadí, kladinu, celé sovětské družstvo, jo a tak dále. No a potom hold nastalo lámání chleba, nastala konfrontace, nastal závod a panečku a my jsme tam těm sovětkám potom dali pěkně na frak. A to bylo to, co bylo zapotřebí pro celý náš národ, protože všichni sledovali olympiádu.